hráčskou kabinu, všechno zhodnotí. Jakub Mrva, Jakube, velmi povedené utkání i z tvé strany, i celkově z týmového toho pohledu. Jo, určitě. Hlavně šlo vidět, že jsme si šli prostě od začátku pro to a že jsme chtěli zvítězit a jako rozhodli maličkosti a tak, jak jsem říkal v preview, prostě předbrankový prostor a tam jsme dneska byli silnější a proto jsme vyhráli. Přesto utkání bylo dlouho vyrovnané, pak jste vedli jenom těsně, což není vlastně nic, byly 4 minuty do konce, oni ještě hráli přesilovku, jak vám tam bylo v tom závěru za stav 2-1? No, tak jako co se týče mého pohledu a myslím si, že i za kabinu, tak jako nám bylo furt stejně, prostě my jsme chtěli být jenom trpěliví a prostě jsme věděli, že ten gol dáme, my jsme do nich bušili a to byla otázka času, ale my jsme nechtěli dostat. Sice jsme si dali jeden vlastní umylem, prostě bohužel to se stane, to je náhoda, ale prostě nechtěli jsme dostat blbý gól a to je vše. Jako. Při tom gólu do prázdné branky, ty jsi to tam dojížděl, ten puk dojel by tam, nebo potřeboval trošku posloupnout? Asi by tam dojel a já jsem si říkal, že to radši dorazím, protože s mojím štěstím to klidně mohlo zůstat na čáře, takže radši jsem to tam ještě dojel. Jsem si říkal, to už kopnu, za mnou nikdo nebyl, takže. Teď jedete na půdu Havlíčkova a Brodu, zatím si držíte oba týmy to domácí prostředí, co čekáš od toho zápasu v pátek. Asi úplně to stejný. Prostě bude to boj a my nesmíme polevit, musíme tam přijet, prostě být nastavení hlavama zase od začátku, neřešit nějaké nohy z autobusu, že budeme mít zatavené, to vůbec musíme nastoupit a musíme si jít pro to, ať si pak trošku odpočneme a jdeme dál hlavně. Moc díky, přejeme hodně štěstí a držíme palce. Díky.